Patříte-li do skupiny maminek, které často používají slova jako těhulka, mimísek, manža a chodí si pro rady na e-mimino.cz, tak radši tohle video rovnou vypněte, protože ta knížka pro vás nebude. Ale jestli si z toho všeho děláte jenom srandu, tak vás zaujme určitě knížka Otevřená zpověď rodiny prudilů. Daniela Kantorová nejdřív psala nejrůznější příspěvky na Facebook, jak probíhají těhotenství a potom i mateřství. No a lidi o to měli zájem, tak z toho zase vyšla knížka. Jako přiznám se, že úplně nevím, jestli ten obsah primárně měl být vtipný, a nebo jenom pravdivý, ale každopádně já jsem se u toho nasmála dost. No a kdo je to ten prodil? Malý prodil je syn, ale velký prodil je manžel, který čas od času do knížky napíše i svoje postřehy. No a je znát, že to je trošičku jiný úhel pohledu. Otevřená zpověď rodiny prodilů je totiž knížka, která je super na odreagování pro ženy.